Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem Daniel Nývl z Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity a nedávno jste mě mohli vidět v rozhovoru v Musíme to vědět, kde jsme si povídali o Antarktidě. A my v rámci Českého antarktického výzkumného programu se dlouhodobě zabýváme mnoho vědeckými tématy. A jedno z nich, které vám dneska chci představit, je rekonstrukce dřívějšího klimatu. Tím se zabývá paleoklimatologie. A co všechno v rámci paleoklimatologie v Antarktidě děláme, bude součástí té dnešní přednášky. Klimatologie to je věda, která se zabývá podnebím, klimatem, tedy dlouhodobým stavem počasí na úrovni roků až staletí. Využívá k tomu instrumentálně naměřená data o především fyzikálních a chemických vlastnostech atmosféry. Na rozdíl od toho paleoklimatologie, ta sbírá ta dřívější data a dlouhodobé změny, ke kterým dochází, tedy nějaký dřívější stav atmosféry a změny klimatu, obvykle na škálách staletí, tisíciletí, ale i milionů až stovek milionů let. Proto pro takhle dlouhé časové úseky my už nemáme ta instrumentální data naměřená teploměry, vlhkoměry, měřením rychlosti větru a podobně a musíme využívat buď historické, anebo přírodní prameny, nějaké archivy, které nám vypovídají o tom dřívějším chodu klimatu. Z těch přírodních záznamů potom získáváme určité nepřímé indikátory těch přírodních podmínek. Těm říkáme proxy data. A ty nejvhodnější přírodní záznamy jsou vždycky pokud možno kontinuální. Tam, kde dochází k nějakým pravidelným přírůstkům, jako jsou třeba letokruhy u stromů, nebo vrstvy ledu v ledovcích, nebo vrstvy sedimentů v jezerech nebo mořích. Ale ani ty nemusí být vždycky 100% kontinuální. Proto také musíme přesně vědět, jak ty jednotlivé vrstvy jsou staré. A k tomu využíváme velké množství datovacích metod. Ať už metod, které jsou založené na radioaktivním rozpadu některých izotopů, anebo na množství ozáření, tedy označujeme jako radiometrické nebo dozimetrické datovací metody, anebo přímo srovnáváme ty jednotlivé přírůstky, které v tom archivu nacházíme. Čím dále ale jdeme do minulosti, tím máme menší časovou přesnost. To je samozřejmě logické a ten záznam je tak trochu zastíněný šumem. Ta proxy data, která z těch přírodních záznamů získáváme, jsou buď fyzikálního, chemického, anebo také biologického charakteru. V okrajové části Antarktidy, kde Český antarktický výzkumný program funguje a provozuje stanici Johana Gregora Mendla na severním pobřeží ostrova Jamese Rosse, máme tu unikátní možnost, že se jedná o největší odledněnou plochu v rámci celého antarktického poloostrova. Také z tohoto důvodu těch přírodních archivů, které jsou zde dostupné, je zde velké množství. A ty přírodní archivy obecně v Antarktidě můžeme rozdělit do dvou hlavních skupin. Prostředí, kde je nacházíme. Jednak jsou to ledovce, a potom jsou to jezera, která se zde vyskytují. U těch ledovců buď můžeme studovat přímo roční přírůstky ledu, kdy musíme odvrtat ledovcová jádra, která potom ve zmrzlém stavu potřebujeme transportovat k dalšímu laboratornímu zpracování a stanovení těch fyzikálních a chemických, včetně izotopických vlastností. Tohle bohužel je nesmírně nákladné, ať už z hlediska toho odběru přímo v terénu v Antarktidě, tak potom na ten transport a zpracování a dělají to jenom ty nejbohatší, nejvyspělejší země světa. My spíše studujeme změny objemu a plochy těch místních ledovců. Stanovujeme bilanci ledovcové hmoty a to poměrně přesnými přímo v terénu geodetickými metodami, které můžeme vhodně kombinovat s analýzou satelitních družicových snímků, které jsou dneska dostupné prakticky pro celou zeměkouli. Ty změny plochy ledovců můžeme velmi vhodně využít k studiu jejich ústupů, protože
v současné době žijeme v období, kdy prakticky na celé naší planetě dochází k ústupu ledovců, jen některé části východní Antarktidy mají pozitivní bilanci hmoty ledovce, to znamená, že tam ten ledovec mírně narůstá, ale všude jinde ledovce ustupují. A k tomu můžeme použít velmi vhodně různé geomorfologické metody a samozřejmě potřebujeme vědět, kdy na těch daných místech, kde už dneska ledovec není, byl ještě přítomen. Takže to potřebujeme dát právě na tu časovou škálu a musíme ty dané vzorky, které odtamtud odebíráme, přesně odatovat. Naproti tomu u těch jezer máme možnost najít přírodní archivy přímo v těch jezerech a vznik těch jezer v okrajových částech Antarktidy, které jsou dneska odledněné, přímo souvisí s ústupem ledovců. Zároveň ale je velmi nutný přínos materiálu, které tvoří nějaké sedimentární vrstvy na dně toho daného jezera, protože mnohá tamnější jezera mají kamenité dno bez jakýchkoliv sedimentů. Zároveň také ta sedimentace v těch jezerech nikdy neprobíhá kontinuálně. To znamená, my musíme zjistit, jestli tam došlo k nějakým přerušením sedimentace, anebo jestli nám dokonce nějaká část toho sedimentárního záznamu nechybí. Takže standardně i v těch jezerech musíme odvrtat jádra jezerních sedimentů, která se ukládají na dně jezer. Musíme je dobře popsat, musíme je navzorkovat, odatovat jednotlivé vrstvy a potom co možná nejširším spektrem analytických metod zjistit vlastnosti a extrahovat ty proxidata, které z toho přírodního záznamu chceme získat. No a to samozřejmě ve finále musíme nějakým způsobem interpretovat, aby jsme věděli, co to všechno znamená z hlediska paleoklimatologického. Jednou z takových aplikací, kterou jsme s mými doktorandy a postdokem zpracovávali, bylo datování odlednění celého souostroví Jamesa Rosse s použitím terestrických kosmogenních radionuklidů. Zní to trošku komplikovaně, ale není na tom nic složitého. Fyzikální metody už do geověd pronikly a v posledních 20 letech je velmi intenzivně využíváme. Místní ledovce, které dříve pokrývaly mnohem větší plochu, totiž přinesly na různé povrchy, které jsou dneska odledněné, horninový materiál, který tam není původní. My takovým horninám říkáme bludné balvany, eratické balvany, protože mají jiné geologické složení, jinou litologii než ta hornina, na které přímo leží. A mohly být tím ledovcem transportovány na kilometry, desítky, stovky kilometrů velké vzdálenosti. A tyhle ty balvany v okamžiku, kdy ledovec roztál a zůstaly na zemském povrchu, tak jsou neustále bombardovány kosmickým zářením. A kosmické záření v nich vytváří nové právě ty kosmogenní radionuklidy. A my tu míru změřenou množství těch kosmogenních radionuklidů můžeme využít k datování stáří. To znamená, kdy ten daný kámen vytál z toho ledovce a jak dlouhou dobu byl exponován vůči tomu kosmickému záření. V případě ostrova Jamesa Rosse a těch okolních ostrovů v rámci celého toho souostroví, tak to území je tvořeno převážně pískovci. A na nich se občas objevují právě balvany žul nebo filitů nebo rul, prostě hornin, které tam nepatří a které sem přinesly ledovce jednotlivé splazy ledovců, které začínaly v oblasti antarktického poloostrova. Tento materiál sem donesli a uložili na daném místě a jsou velice vhodné právě pro datování. My proto docela dobře můžeme rekonstruovat ústupy ledovců jednotlivýma údolíma, která dneska z velké části jsou zaplavená mořem. Takže jsou to vlastně takové fjordy, podobné fjordům v Norsku anebo v Chile. Jen s tím
rozdílem, že tady přeci jenom těch okolních ledovců v Antarktidě máme stále mnohem více, než je tomu ve skandinávském pohoří anebo v té nejjižnější části těch chilských Ant. A ty rekonstrukce jasně ukazují, že začátek ústupu ledovců začal ještě během poslední doby ledové. Souviselo to především s tím, že na severní polokouli velké ledovcové štíty začaly odtávat mnohem dříve než v Antarktidě. Oni zasahovali až do mírných zeměpisných šířek. Když si představíme, tak před 20 000 lety okraj severoevropského ledovcového štítu byl někde na úrovni Berlín-Varšava dnešní. A tedy na nějakém 52, 53 stupni severní šířky, hodně hluboko v mírných zeměpisných šířkách. A jak končila poslední doba ledová, velmi výrazně se začalo oteplovat, tak ty okrajové části ledovců na severní polokouli, těch velkých ledovcových štítů, začaly tát mnohem dříve než v případě Antarktidy. Tání těch ledovců na severní polokouli znamenalo velmi rychlý nárůst hladiny světového oceánu. Ta hladina rostla o desítky metrů a to znamenalo, že ty okrajové části antarktického ledovce najednou byly atakovány tou narůstající hladinou světového oceánu. A ty čelní části těch ledovců se z těch pozemních ledovců, které se pohybovaly po suchém dně, začaly měnit na plovoucí šelfové ledovce. A ty šelfové ledovce jsou potom mnohem náchylnější k tomu odtávání, protože je nerozpouští pouze a jenom teplý vzduch, ale i zároveň teplejší voda, která proniká na jejich spodinu a rozpouští je i od spoda a od těch šelfových ledovců se nám potom odlamují velké ledové kry, které putují Jižním oceánem i do nižších zeměpisných šířek. Takže už na sklonku poslední doby ledové z těch okrajových částí pevninského šelfu se nám ledovce mění na ty šelfové ledovce a postupně odtávají a ubývají. Ty ledovce se jakoby těma údolíma stahují do těch horních částí a jak narůstala dál hladina světového oceánu, tak vlastně opustili ta dnešní hlavní údolí, která jsou zaplněná mořskou vodou a zůstávaly pouze a jenom na pevnině. Došlo oddělení právě ledovců na souostroví Jamesa Rosse od antarktického poloostrova a následně už se ty ledovce začaly chovat víceméně samostatně a nezávisle. S tím, jak ledovce ustupovaly, tak na velkých plochách toho nově odledněného území zůstala tavná voda po těch ledovcích a ta nám vytvořila právě místní jezera. A to je ten druhý příklad úžasných archivů, ze kterých můžeme dřívější chod klimatu dobře rekonstruovat. Jedním z takových moc pěkně vyvinutých jezer je jezero Monolit, které leží jen asi 15 km jižně od stanice Johana Gregora Mendla a my dlouhodobě nejenom přímo v tom jezeře, ale i v jeho okolí pracujeme. Sedimentární záznam, který jsme z tohohle jezera byli schopni získat odvrtáním, nám ukázal úplně něco jiného, než jsme čekali. Zjistili jsme, že to jezero opravdu vzniklo po ústupu toho ledovce, ale v té iniciální fázi bylo velmi významně ovlivněné sedimentačníma procesama, které souvisely s táním toho ledovce. Nebo respektive zbytku takzvaného mrtvého ledu, který v tom daném místě zůstal a velmi rychle roztával. Naprostá většina těch sedimentů, které tam byly uloženy okamžitě. Během právě té periody toho rychlého tání, které, jak jsme ho odatovali, pomocí luminescenčního datování, opticky stimulované luminescence, vzniklo před asi 2200 lety. A jenom ta nejsvrchnější část, nějakých svrchních 10 cm, už potom kontinuálně pokračovala sedimentací během těch posledních řádově 2200 let. A také v ní nacházíme i nějaké biogenní pozůstatky, které jsou velice vhodné. Na snímku vidíte
frustulu rosivky. To jsou řasy, které mají úžasnou vlastnost a jsou neocenitelné právě pro paleoklimatologii z toho důvodu, že i po svém odumření po nich zůstanou ty schránky. Tohle není případ synic, cyanobakterií anebo zelených řas. Ty nemají žádné schránky a velmi těžko se rekonstruují jejich přítomnost po té, co odumřeli. Naproti tomu ty rosivky, když zemřou, tak zůstanou v sedimentu právě ty jejich schránky, frustuly, a my můžeme studovat druhové složení celého toho společenstva, které v jezerech žilo. Rosivky jsou často velmi citlivé indikátory změn přírodního prostředí, protože některé druhy mají strašně úzkou ekologickou valenci na nějaký fyzikální parametr, třeba teplotu nebo pH vody, ve které žijí, takže jsou velmi vhodné pro rekonstrukci toho dřívějšího chodu, a právě v té svrchní části toho záznamu jezera Monolit můžeme vidět právě změny v těch společenstvech rosivek, které jasně ukazují postupné oteplování klimatu a pak následné ochlazení v té nejmladší části, v tom období, které my tady na severní polokouli dobře známe jako malá doba ledová, která kulminovala až někde v 19. století, tedy relativně nedávno. Když se posuneme v čase dál, já jsem říkal, že nejprve docházelo k oteplování, ale potom k ochlazení. V dalším z jezer na ostrově Vega, na sever od ostrova Jamesa Rosse, se nám podařilo velmi dobře a přesně zachytit počátek právě té nové fáze ochlazování. My o ní mluvíme jako o neoglaciální fázi a právě v tomhletom jezeře Anonyma je ten záznam velmi vhodný a bylo možné v něm tuhletu událost přesně odatovat a srovnat to s jinými záznamy, které pocházejí z ostatních jezer a nebo právě z těch ledovcových štítů, z těch přírůstků vrstev ledu právě třeba na ostrově Jamesa Rosse v té vrcholové partii na vrchu Mount Headington, kde je dneska asi 350 metrů ledu a kde Britové před 15 lety odvrtali jádro, které potom zpracovali a izotopicky právě zjišťovali změny klimatu, teplotní anomálie počítané oproti nějakému současnému stavu. A my víme, že po většinu té současné doby meziledové, ve které žijeme, byly teploty hodně podobné dnešku. Až teprve před asi 2100 lety se začalo významněji ochlazovat. A velmi podobný výsledek jsme získali my právě z toho jezera Anonyma, anebo jiný britský tým z ostrova Beak, který je severně od ostrova Jamesa Rosse. Jasně to ukazuje, že právě někdy před těma 2000, v některých částech antarktického poloostrova o něco dříve, už třeba kolem 2600, 2800 let, se začalo ochlazovat. A to ochlazování vlastně kulminovalo během té takzvané malé doby ledové, jak ji známe na severní polokouli, a potom došlo k velmi dramatickému oteplování. To dramatické oteplování kolem Antarktidy je otázka posledních desetiletí až prvních století. A podobný záznam opět z ostrova Vega, z jezera Esmeralda, nám jasně ukázal, že ta jezera v Antarktidě velmi často nemusí být dlouhotrvající. Že mohou přetrvávat jen třeba několik desítek let nebo několik století. Krásně laminovaná sedimentace na dně tohoto jezera, kde jsme byli schopni odvrtat 3 metry sedimentů, které jsou krásně páskované, ale uložily se během relativně krátkého období jen asi 200-250 let. Protože to jezero poměrně rychle přišlo o zdroj materiálu. Toky, které tekly kolem toho jezera, načepovaly horní část povodí a vlastně ukradly přínos materiálu do toho daného jezera a tím pádem jednak se významně snížila hladina toho daného jezera a už se sem neukládá žádný materiál. K téhleté změně došlo před nějakými
170-180 lety a velmi pravděpodobně souvisí s tou ranou fází oteplování právě v té oblasti antarktického poloostrova, tedy s koncem malé doby ledové a s větší říční aktivitou, která vedla k říčnímu piráctví a k ochuzení tohoto jezera o přínosový materiál, který potom skončil. Paleoklimatologie v Antarktidě samozřejmě je schopná přinášet velké množství informací a tohle byl jenom malý výsek toho, co čeští vědci, především z Masarykovy univerzity v Antarktidě, dělají. Doufám, že aspoň v kostce jsme vám byli schopni takto představit naše výzkumy a třeba někdy příště se budeme bavit o něčem dalším. Děkuji za pozornost.